Startort wieder. Es gibt Reakt nach Roblox. Mhm. Du weißt es bekannt. Und da gibt es die Jus da. Easy. Mhm. What the fuck? Und so ist man drauf. Že neveríte vlastným očiam a ušiam? Otestujte si, či dokážete odhaliť klamlivé či zmanipulované informácie. Nazdárek, párek, čaj, klaj. Ten, to je fake, to je rozprostené nejaký vlasy. Čauky. Ahojky. Už nás se tohoto videa vás asi trošičku vyděsil. To chápeme, ale pravda je taková, že volipop se tomu čas od času nevyhneme. Ale je důležité, abyste věděli, že vás máme moc rádi a my doufáme, že i přes tuhle velkou změnu s námi zůstanete. Mm-hmm. Tak jo, Eli, asi necháme slovo tobě. Dobře, holky. Takže, milí fanoušci, jak už moc dobře víte, tak volipop jsem už od svých 8 let a letos mi už bylo 14 a... Prostě jsem nejstarší a taky jsem tady nejdelší dobu prostě a tak to chvíli jsem se probrovala tak dlouho. To zvládneš, ale jsme to s tebou. Děkuju, holky. Prostě ta velká novoroční změna je, že ono se právě sníh a ono se právě sníh. Budeme silosovat nový zasedací pořádek v Lolimany a tak budeme sedět po zbytek roku. Chci sedět ve prostřed. Já taky. Já v tom kraji. Teda tady na tom kraji. Tam na tom ne. Tady na tom. A je to venku. Všichni jsme to chtěli, ale vlastně se toho všichni bojíme. Mhm. Chtějí sedět uprostřed a ne na kraji. Mám ještě jednu lollipops reakci robím. A fakt už někdy se sem přijdem zastavit. A třeba mě kraj vyhovuje. Ale stejně jsme se rozhodli. No, ale jednu věc, 18, 12, 16, to je dobrý video, tež to je o Slováku. Rozhodli to udělat. A aby jsme se nehádali, tak budeme losovat. Ano, na každé z těchto kartiček vyzvěkujeme jedno místo z těchto čtyřek. A každá z nás si jednu kartičku vylosuje. Jo, je to jednoduchý a bezbolestný. Jak pro koho? Tak jdeme na to! Jo. A mně se to tady líbí. A tak už to mám za sebou. Tak jo, tak já začni Nikčo. Dobře. A nekoukej se mi. Tak já něco tady. A tu. Tohle. Ne, to jsem chtěla já. Ne, tak teď je nyní. Já bych na to jenom posunula. Ne, ten moje. No. Tak já, dobře? Tak chci tohle. Tak jo, a já budu mít tuhle. Tak jo. Tak jo. Já myslím, že to je tohle. Tak pojď a půjdeme postupně. Dobře. Teď se na to každá postupně podíváme, ale neřekneme to ostatní. Tak já začnu, jo? Prosím. Je to tady super! A holky, jak se vám líbí vaše místo?
já tady to místo už mám pocit, že jsem a já ho miluju doslova. To je moje místečko. Už pocítím. To je. To máš hodně štěstí, že máš pocítí. Jako vzala bych radši, kdybych měla uprostřed, ale jak mi to moc nevadí. Tak jo. Nejlepší navarační směna! Jo! Lepší než na začátku, co říkala Eliška. Jo, to rozhodně. My se moc omlouváme těm, které jsme vystrašili tímhle videem. Byl to takový novoroční apríl. Moc se na vás těšíme ve všech videích a koncertech, které nás tento rok čekají. Přejeme všem šťastný nový rok! 2020. A nezapomeňte, máme vás moc rádi. 4 stelata se loučí! Čau! Jo. Lepší youtuber. No, to asi. Proto to video může být četko. A